Ocitli jste se nyní na této křižovatce života? Právě proto, že vám něco ve vás stále říkalo, zasloužíš si být šťastný. Narodili jste se, abyste něčím přispěli, abyste dodali cenu tomuto světu, abyste byli tím nejlepším, čím můžete. Naprosto všechno, co jste zakusili, každý moment, kterým jste prošli, to vše bylo přípravou na tuto chvíli, kterou zažíváte právě teď. Teď chápete, že jste tvůrci svého osudu. Představte si, co byste mohli dál dokázat s tím, co teď víte. Jak s touto chvílí naložíte? Jak se té příležitosti chopíte? Nikdo jiný za vás neodtančí váš tanec, nikdo jiný neodspívá vaši píseň, nikdo jiný nenapíše váš příběh. To, kdo jste, to, co děláte, začíná právě teď. Věřím, že jste skvělí, že je na vás něco velkolepého. Je jedno, co vás ve vašem životě potkalo. Je jedno, jak mladí nebo jak staří si myslíte, že jste. Ve chvíli, kdy začnete správně uvažovat, je tam ve vás uvnitř něco, je ve vás síla větší než svět a začne se vynořovat. Ovládne váš život. Bude vás živit, bude vás šatit, bude vás vést, chránit vás, řídit vás, podporovat samo vaše bytí, pokud jí to dovolíte. Tím jsem si naprosto jistý.